Pervetula. Vítejte. Pervetula. Vítejte. Hyva pajeva. Dobrý den. Hyva pajeva. Dobrý den. Pěkně. Kýtos. Děkuji. Kýtos. Děkuji. Úterý. Pater. Úterý. Pater. Perkele. Zatraceně. Perkele. Zatraceně. Tulos korty. Skóre karta. Tulos korty. Skóre karta. Makara. Klobása. Makara. Klobása. Hiva ruakala. Dobrou chuť. Hiva ruakala. Dobrou chuť. Kolme oluta. Tři piva. Kolme oluta. Tři piva. Kipis. Na zdraví. Kipis. Na zdraví. Hiva jeta. Dobrou noc.